budova sídla jednotek OSN v Sarajevu byla opět zasažena dělostřeleckou palbou. Máme signály ze slovenské strany, které naznačují, jako by HZDS nechtělo dále jednat, řekl dnes v rozhovoru pro Československou televizi místopředseda ODS Josef Želeněc. Německý ministr zahraničí Klaus Kinkel vyjádřil trvalý zájem Bonnu o křeslo v Radě bezpečnosti OSN. V Praze dnes začalo 6. zasedání ústředního výkonného výboru Československé sociální demokracie. Dobrý večer. Ve dnech 26. až 28. srpna se bude v Londýně konat konference o Jugoslávii. V noci na dnešek bylo oznámeno složení delegace Jugoslávské svazové republiky. Delegaci povede prezident Dobrica Čosič a jejími členy budou premiér Milan Panić a prezidenti Černé hory a Srbska Momir Bulatović a Slobodan Milošević. Předvečer londýnské konference prožívá Sarajevo vůbec nejtěžší ostřelování a bombardování od vzniku celého konfliktu. Dnes byla zasažena také budova velitelství jednotek OSN. 4 dělostřelecké granáty dopadly na budovu, ale naštěstí nikdo nebyl raněn. Podle posledních zpráv si boje v bosenské metropoli vyžádali za posledních 24 hodin dalších 30 mrtvých. Prakticky všechny čtvrti jsou neustále zasypávány náboji a granáty, mnoho budov je v plamenech. Čím bližší je dátum otvorenia londýnskej konferencie, tým nejasnejší je postoj jednotlivých politických predstaviteľov nielen k možným očakávaným výsledkom, ale vôbec k samotnej rokovacej agende. Stále opakujeme, že žiadna medzinárodní konference o Jugoslávii nebude dôveryhodná, když sa nebude zabývať v první řade řešením situácie v Bosne a Hercegovine. Na londýnskou konferenci sa dívam s veľmi smíšenými pocity. Taková veľká predstavení obyčejne nejsou produktívni, ale bude tam působit kuloárová diplomacie, v tom je jistá výhoda takové velké konference. Půjdeme tedy tam a vyjádříme naše postoje. Tuto vetu počul československý minister zahraničných věcí, který sa londýnskej konferencie zúčastňuje z titulu predsedu Rady ministrov KBSE počas svojej uplynulej trojdňovej cesty po štátoch bývalej Jugoslávie z úst všetkých predstaviteľov zainteresovaných v konflikte. Nič viac a nič menej. Vedenie Juhoslovanskej zväzovej republiky sa dištancuje od bojov v Bosne a Hercegovine. Bosanskí Srbi zase hovoria o miery, no nie sú ochotní vzdať sa násilím obsadených území a podarilo sa im ich získať skutočne dosť. Za 4 mesiace bojov držia v rukách 70% územia Bosny a Hercegoviny. Bosanský prezident Alija Izetbegovič zase nie je ochotný sadnúť si s nimi za spoločný rokovací stôl. A medzi tým, čo politickí predstavitelia nedokážu nájsť spoločnú reč, tragédia obyvateľstva sa stále zväčšuje. Sarajevo sa zmenilo na mesto, po ktorom ľudia len so strachom prebehúvajú a politici doň prichádzajú v transportéroch a vestách. Snáď sa vám to bude zdať divné, osobne sa však nemôžem ubrániť dojmu, že akékoľvek medzinárodné rokovanie o Bosni a Hercegovine by sa práve za tejto situácie nemalo konať inde ako v jej hlavnom meste, v Sarajeve. V poslední době se začínají objevovat na slovenské politické scéně, jak řekl nedávno předseda federální vlády Jan Stráský, určité signály, které naznačují, že by HZDS mohlo učinit ústupky, které by směřovaly až k vytvoření jakési funkční federace. Předseda federální vlády to ale označil jen za taktiku. Jedním z těchto signálů je i pracovní návrh smlouvy o vytvoření Československé unie. Z některých článků této smlouvy vyplývá ještě pevnější svazek, než je současná federace, řekl včera místopředseda federálního shromáždění Filip Šedivý. Smlouva předpokládá i společnou zahraniční politiku a proto jsme dnes o stanovisko požádali i českého ministra mezinárodních vztahů Josefa Želince. Měli dělat dalekosáhlé závěry. Kdyby slovenská strana přistoupila na to, že znovu budujeme fungující společný stát, tak já jsem přesvědčen, že nejenom ODS, ale absolutní většina občanů České republiky by na to přistoupila. Ale já se obávám, že vlastně... Omlouváme se za výpadek zvuku a příspěvek vám nabízíme ještě jednou.
Zdá se, že to je materiál neoficiální, jakýsi studijní, nebyl nám předložený. Možná, že je to variantní materiál, že existují k němu jiné varianty. Já se nedomnívám, že na základě takovéhohle materiálu bychom měli dělat dalekosáhlé závěry. Kdyby slovenská strana přistoupila na to, že znovu budujeme fungující společný stát, tak já jsem přesvědčen, že nejenom ODS, ale absolutní většina občanů České republiky by na to přistoupila. Ale já se obávám, že vlastně ty tendence, které jste naznačili na Slovensku, nesměřují tímto směrem. Musíme počkat na nejbližší jednání s HZDS, i když i zde mám signály, které mě zneklidňují a které naznačují, jakoby vlastně byla snaha už dále nejednat. A to je vážná věc. Předseda Československé sociální demokracie Jiří Horák na dnešním zasedání ústředního výkonného výboru této strany označil výsledek sociálních demokratů v parlamentních volbách za neúspěch, způsobený výrazným otevřením směrem ke KSČM a tím, že se sociální demokracie příliš spoléhala na osobnosti typu Valtra Komárka a dalších. Celá dnešní diskuse byla poznamenána soupeřením mezi dvěma křídly v sociální demokracii. Na jedné straně zastánci jednotné politiky levice, na druhé straně ti, kdo odmítají nekonstruktivní kritiku vládní politiky bez nabízení vlastních alternativ a zavrhují jakoukoliv spolupráci s komunisty. Jak řekl předseda Komunistické strany Čech a Moravy Jiří Svoboda na dnešním zasedání ústředního výboru této strany, prochází Československo v současné době politickou a národnostní krizí a je na prahu krize sociální. Zdůraznil, že jedním z rozhodujících politických cílů v příštím období je pro komunistickou stranu prosazení referenda jako jediné legitimní cesty při úvahách o zániku či další existenci federace. U příležitosti výročí okupace Československa vojsk Varšavské smlouvy přirovnal dnešní lustrační zákon k čistkám, které nastaly po 68. roce. Komunisté dnes jednali zejména o vnitrostranických otázkách, jako je programová orientace a stanovy. Němečtí sociální demokraté dnes ustoupili ze svého stanoviska a vyslovili souhlas s omezením dosud liberálního zákonodárství o poskytování politického azylu. Na rozhodnutí SPD okamžitě reagovala Kohlova vládní CDU, která navrhla sociálním demokratům zahájit příští týden jednání o formulacích příslušného ústavního dodatku. Vloni v Německu požádalo o azyl 256 tisíc cizinců, ale to se má tento počet zvýšit na 400 tisíc. Minister zahraničí ako prvý člen vlády SRN otvorene a oficiálne vyjadril záujem Nemecka dostať stoličku v Rade bezpečnosti OSN. Informácie o úvahách stáleho členstva Nemecka v Rade, ktoré zatiaľ na verejnosť prenikali viac menej neoficiálne, formuloval Klaus Kinkl v interviu pre Welt am Sonntag, ktoré uverejnia zajtra. Podľa nemeckého šéfa diplomacie odzrkadľuje súčasný stav v Rade situáciu po druhej svetovej vojne, čo už nezodpovedá zmeneným podmienkam, ktoré vo svete nastali v posledných rokoch. Ak sa členom Rady bezpečnosti stane Japonsko alebo aj iná krajina, má i Nemecko záujem podieľať sa na rozhodnutiach tohto orgánu. Klaus Kinkl uviedol, že na tému už rokoval s niekoľkými európskymi partnermi. Předseda parlamentu a prezident Konfederace horských národů Kavkazu dnes uložili všem ozbrojeným oddílům tohoto seskupení, aby jakýmikoliv metodami pronikli na území Abcházie a bojovali zde proti gruzínským agresorům. Ve výnosu, jenž byl dnes zveřejněn v Moskvě, se všichni občané gruzínské národnosti žijící na území Konfederace vyhlašují za rukojmí. Hlavní město Gruzie Tbilisi se má stát pásmem neštěstí, k čemuž se podle vedoucích představitelů Konfederace bude využívat i teroristických akcí. Situace v Abcházii zůstává i nadále nepřehledná. Státní rada Gruzie opakovaně vyzvala Vladislava Arzimbu a další abcházské poslance, aby zasedli k jednacímu stolu. Ti trvají na tom, že pokud by své útočiště město Gudautu opustili a začali s Gruzií rokovat, aniž by gruzínská strana stáhla všechna vojska zpět na své území, stanou se pro svůj národ zrádci. Ševardnadze je však neoblomný a požaduje, aby Arzimba neprodleně svolal mimořádné zasedání parlamentu. Pokud abcházské vedení na tento náš požadavek nepřistoupí, budeme nuceni k dalším krokům, vytvoření nové prozatímní vlády nevýjímaje, řekl Ševardnadze. Zároveň poznamenal, že pokud nebude zajištěn normální provoz na abcházských silnicích a železnicích a nepomíne tak faktická izolace Gruzie od okolního světa, stažení vojsk nepřichází v úvahu.
Jediným pozitivem vývoje v Abcházii tak zůstává dnešní informace, že v pátek bylo propuštěno 53 Abcházců a zhruba stejný počet Gruzínů, kteří za bojů padli do zajetí. Tři lidé byli zraněni při srážce řecké policie se stávkujícími řidiči na předměstí Athén. Podle řecké policie se na 200 řidičů pokusilo zabránit armádě, která po dobu stávky z rozhodnutí vlády zajišťuje autobusovou dopravu v převzetí autobusu. Stávku vyvolalo masové propouštění řidičů v státním dopravním podniku. Tisíce studentů obsadili ulice Rio de Janeiro a dalších velkých brazilských měst. Tímto způsobem chtějí přimět k demisi prezidenta Fernanda Collor de Mello, který je podezřelý z korupce. O vině prezidenta rozhodne na základě tříměsíčního vyšetřování brazilský parlament ve středu. V případě odstoupení by na Collorovo místo podle brazilské ústavy nastoupil současný viceprezident Franco. Americký dolar zaznamenal v pátek rekordní pokles, když na frankfurtské burze uzavíral na kurzu 1,43 německé marky. K rekordnímu poklesu došlo i přes masivní intervence centrálních bank, které se pokusily pomoci miliardovými nákupy. Po pádu dolaru následoval i pokles kurzu na kapitálovém trhu. Hlavním důvodem poklesu je politická situace ve Spojených státech před listopadovými prezidentskými volbami. Propadu dolaru pomáhá i síla zápor německé marky a propastný rozdíl mezi úrokovou mírou v Německu a ve Spojených státech. Na základě smlouvy o konvenčních ozbrojených silách v Evropě zahájil dnes inspekční tým Spojených států amerických inspekci deklarovaných vojenských zařízení a útvarů československé armády. Československo musí do 40 měsíců zlikvidovat 1880 tanků, 2453 obrněných transportérů a 2303 dělostřeleckých systémů. Policie jako represivní složka podléhá v každém demokratickém státě přísné kontrole. Nelze totiž nikdy vyloučit, že pravomoci a prostředky svěřené policistům k ochraně občanů nebudou zneužity k jiným cílům. Ty normální mechanismy kontroly parlamentní, inspekční vždy nestačí. Občané musí mít právo vlížet do policie a svým způsobem kontrolovat. Proto pan Ruml inicioval dnešní schůzku zástupců občanských bezpečnostních komisí s vedením ministerstva vnitra. Setkání, která se mají pravidelně opakovat, bývají rozdělena na dvě části. Komise mě informují o celé řadě poznatků, které mají z míst svého působiště. Já odpovídám na řadu dotazů, to je ta operativní část té schůzky a pak vždycky se jedná o některé zásadní věci. Tentokrát to byl návrh zákona o občanských komisích, takže jsme mluvili převážně o něm. Návrh zákona vymezuje především působnost a pravomoci občanských komisí. Musí mít kontrolu nad personálním stavem policie, nad povyšováním na různé funkce nebo do různých hodností. Musíme mít kontrolu nad přijímáním nových lidí, nad kritérii, kterými jsou přijímáni. A musíme mít přístup ke všem materiálům, které pro svoji činnost budeme potřebovat. Komise by měly pracovat na všech úrovních policejních složek. Zatím není jasné, zda jejich členy zvolí obecní zastupitelstva nebo přímo občané v rámci komunálních voleb. Hlavním kritériem pro zvolení by se měla stát morální bezúhonnost a důvěra obyvatel v daném regionu. Navrhovat členy komisí mohou nejen politické strany, ale i společenské organizace a jednotlivci. To zaručí jejich nestrannost a nezávislost. Práce v komisi nemá být spojena s žádnou finanční odměnou. Dnes mezi 6. a 12. hodinou zablokovali naši soukromí přepravci asi 800-metrový úsek na československé straně hranic přechodu ve Vyšném Německém. Podle ČSTK chtěli řidiči touto formou protestovat proti pomalému odbavování osobní, nákladní i autobusové dopravy na ukrajinské straně hranic i proti přístupu a chování ukrajinské milice vůči československým řidičům. Podle některých informací mělo dojít i k blíže neupřesněnému konfliktu s ukrajinskou milicí. Tuto zprávu nám však ministerstvo zahraničí nemohlo potvrdit. Po jednáních mezi zástupci řidičů a československou cizineckou policií kamiony přechod kolem 12. hodiny uvolnili. Tento týden jsme vás už informovali o možnosti zbourání celých školských objektů na Přerovsku v souvislosti s nadměrným výskytem radonu. Podívejme se teď na jeden konkrétní příklad, i když z jiné části naší republiky. Problém radon. O tom by v Petrovicích na Sedlčansku mohli psát vědecké práce. V roce 1990 byl v této obci poprvé zveřejněn výsledek měření. Ukázalo se, že naprostá většina stávajících budov nevyhovovala tehdy předpokládané hodnotě 200 becquerelů na 1 metr krychlový. Je samozřejmé, že se podobné zasažení nevyhnulo ani tak veřejně sledovaným stavbám, jimiž jsou tři místní školní objekty.
Výsledkem tohoto stavu bylo, že hygienická služba musela v podstatě nařídit ozdravění těchto objektů, které bylo nebo které je v současné době prováděno na základě rozhodnutí vlády České republiky, která uvolnila částku několika milionů na provedení ozdravných opatření. Došlo tedy na řešení, které je v takových případech obecně používané, ale také značně nákladné. V Petrovicích začali s ozdravováním i hned po skončení minulého školního roku a dosud za ně utratili více než 4 miliony korun. Radon prostě i tady dokazuje, jak nepříjemným je zákazníkem a jak moc se musí doplácet za zanedbání prevence i kontroly v minulých letech. V Petrovicích navíc přichází otázka, zda vůbec stihnou zahájení nového školního roku v napadených prostorách. Žáci v každém případě nastoupí do školy ke dní 1. září, ovšem teda ne v plném počtu, snažíme se zajistit pro ně školu v přírodě. Radon se vypudit snadno nedá nikde a nikdy. Místnosti tímto zářením napadené se jen málo kdy dokáží uvést do zdravotně nezávadného stavu. V Petrovicích uvažují o stavbě nové školní budovy. Toto řešení se vzhledem k vysoké expozici záření, jemuž byli žáci dosud vystavováni, jeví jako nejoptimálnější řešení. Jenže nemůže být okamžité. Prostě problém radonu je mnohem větší, než v současných podmínkách můžeme rychle a účelně řešit. Je to další těžký pozůstatek doby minulé, což ovšem nelze opakovat do nekonečna. To už byl poslední příspěvek v sobotním deníku Československé televize. Přeji vám hezký zbytek večera a zítra se těším. Naschledanou.